Stažení těžké techniky za Kavkazské Rusy a Zborovské autonomní oblasti neproběhlo v plném rozsahu. Severoslavianská a mingrelská strana se vzájemně obvinují z porušování stanov rezoluce. SSF sice stáhla těžkou techniku ze zón dotyku, ale žádná z jednotek neopustila ani částečně oblasti definované rezolucí. Naopak SSF obsadila těžkou technikou klíčové body v regionech mimo zóny dotyku a do předních líní předsunula lehké mechanizované síly, které pokračují v boji a na několika místech dosáhly územního zisku. Ve dvou sledovaných případech postoupila SSF těžkými jednotkami do pozic zakázaných rezolucí a v jednom případě bylo proti těmto silám zakročeno prostřednictvím IPFM silou. Ministr zahraničí SSF oznámil, že oba incidenty byly vyvolány navigační chybou velícího důstojníka a označil reakci IPFM jako nepřiměřenou, neprofesionální a severoslavianskofobní. Ani mingrelské síly neprojeli v ochotu stáhnout se z oblasti sporu. Podle prohlášení mingrelského ministra obrany byly v důsledku agresivního jednání SSF v regionech ponechány dělostřelecké systémy jako druhá linie obrany. SSF v několika případech vstoupila letouny do bezletových zón, a to jak letouny s pevným křídlem, tak i s ozbrojenými vrtulníky. Během prosazování bezletových zón silami IPFM došlo na stranách SSF a IPFM ke ztrátám letounů. SSF provedla bojové lety na tuzemí Mingrelie mimo zóny sledované rezolucí, během kterých byly napadeny hlídkující letouny IPFM a jeden letoun byl zničen. 25.1.2021 bylo na důležité křižovatce severně od Budauty zničeno vinou hlídkující vozidlo OSM. Dva členové posádky zahynuli a tři další byli těžce zraněni. V důsledku tohoto incidentu zakázalo OSN svým silám v regionu hlídkovat pozemními jednotkami západně od Budauty. Tento zákaz značně omezuje informovanost bezpečnostních sil o dění v této oblasti. 28.1.2021 Rada bezpečnosti vydala rezoluci Sodoxim 1.2, která má vstoupit v platnost 3.2.2021 a nahrazuje předešlou rezoluci Sodoxim 1.1 a neobvyklým způsobem přitvrzuje opatření namířená proti expanzi SSF v regionu. Další neobvyklou skutečností je, že rezoluce opět nebyla zástupcem SSF vetována. Přední analytici soudí, že připravenost sil SSF v regionu vést intenzivní bojové akce je nízká a SSF s akceptováním rezolucí snaží získat čas pro změnu poměr sil ve svůj prospěch. I po vyhlášení rezoluce Sodoxim 1.2 však ozbrojené střety podél čar dotyku z nepřátelných stran pokračují. Pro agenturu Reuters Pavlo Rudenko.